Je taky z toho hraní, no. Nemůžu, vole, ani mačkat. Jsem vybral blbou hru na tady tohleto, že zrovna, vole. Ty pičo! Podržel brankářus. No. No, roztáhej si ten tvarůžek, pičo, rozetří ho jak na chleba. Pičo! Ty pičo! Viděl jsi to? Viděl jsem všechno! Ty pičo! A teď jestli dáš, pičo, tak to bude úplně největší zvrat zápasu, pičo. No, tak to je, kámo, počkej. Tak ti vzít!